semifinálového utkání Poháru České pojišťovny mezi Boleslaví a Otrokovicemi. Akce Petra Novotného a jeho přihrávku doťuknul Petr Salát v čase 2:59 a od té doby Billy Boy držel náskok až do 19. minuty, ve které oba týmy srovnali 3 góly do 39 vteřin. Nejdřív se prosadil po přihrávce Petra Saláta Jaromír Ekl ze svého obvyklého prostoru na hranici velkého brankoviště. Vyloučený Jaroslav Spáčel a za 4 sekundy využitá přesilová hra. Kárny nabil Tadeáši Chroustovi do dobré pozice. Michajlovič nestihl sklapnout své nohy a za dalších 6 vteřin střela Jaroslava Vaňka, která proklouzla za brankovou čáru, vyletěla ještě z vlastní obrané poloviny a to znamená, že po první třetině drží Billy Boy vedení 3-1 proti Otrokovicím. Viděli jsme golové momenty druhé třetiny finálového utkání poháru mezi Boleslaví a Otrokovicemi. Branka Jiřího Kárnyho, kterému pozici nachystala bratrská dvojice Chroustů, Tomáš Přistrčil Jiřímu Kárnymu. A tahle posila, která dorazila do Boleslavy před sezonou, posunula vedení Billy Boye na 4-1. Pak se prosadil v přesilové hře Jaroslav Vaněk baseballovým úderem. Takhle napálil přihrávku Uhrinovského ze vzduchu a opět zkrátil náskok soupeře na 2 branky. Boleslav znovu odskočila po ráně Radka Kbužže, která takhle zapadla za tyčku branky Radovana Michajloviče. Po dobré práci Jaromíra Ekla vznikla celá tahle situace a ještě jeden gól. Karel Ťopek znovu vrátil naději Otrokovicím, úspěšně naložil stresným střílením v čase 37:24, takže po druhé třetině platí dvoubrankový stav a pořád všechno zůstává otevřené. Důležitý gol Mladé Boleslavy v třetí třetině. Radek Kbužď posouvá Billy Boy do vedení 6-3. Po téhle střele Ekl mu přenechal balonek a Michajlovič zaregistroval tenhle balonek až v brance, potom Petr Novotný a jeho individuální akce 7-3 pro Mladou Boleslav v čase 50:22 a v tuhle chvíli už podle protokolu domácí tým, tedy Boleslav, kráčel k vítězství v pohárovém finále. Navíc potom následovalo trestné střílení, nasazen Ondřej Fojta, zraněný s vyhřezlou ploténkou, nasazený pouze na tenhle moment, ale zvládl situaci perfektně, střelu pod horní tyčku Michajlovičovi branky. V závěru vyloučený boleslavský hráč Daniel Ludvík, přesto se prosadil Petr Novotný střelou do prázdné branky. Gól v oslabení 9-3, čas 37 vteřin před koncem třetí třetiny a 10. branka Tadeáš Chroust po přihrávce Kárnyho. Boleslav nasázela v třetí třetině 5 branek. Každopádně je potřeba ocenit Pantery, protože ten progres, který tenhle tým prošel, ještě v roce 2006 hrál čtvrtou ligu, čtvrtou nejvyšší soutěž a nyní ve finále poháru. Teď už připraven Filip Šuman, prezident České florbalové unie, dekorovat v pořadí 6. vítěze poháru České pojišťovny. Šek na 100 000 korun přebírá kapitán Petr Novotný. A je vidět, že Mladá Boleslav byla na tento zápas velmi dobře připravená, protože hráči už mají na sobě tričko s potiskem vítěz poháru a je potřeba poznamenat, že ne vždy se toto vyplatí a co potom s takovým tričkem, když se tomu týmu nepovede vyhrát. Jedině přešít znak a odevzdat ho vítězi. Tady už ale hrdinové dnešního zápasu. Lukáš Studený, ten asi došel pro finálové vítězství po hostování v České Lípě. 15 let historie florbalu v Mladé Boleslavi, 11 účastí v poháru, 2 semifinále a na začátku roku 2014 korunováno první trofej. A je zajímavé na dnešním utkání, když jsme viděli Lukáše Studeného, že se moc do hry nedostal a že oba týmy hrály skoro celý zápas pouze na 2 pětky a to v dnešní době není příliš časté v takovémto zápase. A
spíše je upřednostňována hra na tři pětky a ve vyšším tempu, ale on průběh toho utkání a zvolená taktika obou týmů bylo vidět, že ten zápas nebyl tak úplně fyzicky náročný. První tým mimo Prahu a Ostravu získává pohárový triumf. Z Prahy ukořistili tuhle trofej Tatran a Chodov, z Ostravy FBC, první SC a Vítkovice. Mladá Boleslav tedy v pořadí šestým držitelem. Petr Novotný zdvíhá trofej za vítězství v poháru České pojišťovny a v Mladé Boleslavi dnes bude panovat dlouhá noc.